proběhni se, jak příští týden už jdeš. Za 5 minut se jdeš kam. Ne. Teď si tam půjdeme. To začneme od začátku, neťáku. Pojďme. No, pojďme gól! Pojď. Vašku, teď se stáni, prosím tě! Pičo. Dobře. Byla profesorský nahrávka. Vyšší dívčí. Říkám, Pelda profesorský, co se podívat kurvu fotbal, vole? Tam stojí vole u toho, vole. Střídačky. Co? Přijeli podívat na fotbal. Co? Na komu? Na Bezměrové? Prej, hoši, máme tady udání, kde je ten, co láme ty nohy? Půjdej dozadu, do klece. Fotbalová kriminálka, vytáhne placku, piče. To je hráč ten kluk. Ten Dělal fízu, No vidíš, tak tomu prosím tě nelam nohy. Ne, já nejsem, my se zdravíme, já nejsem. On tady hrává, podle mě. Tady anebo za tu chutní Bčko taky, takže oni se tady, vole. Nějak změnil to rozestavení teď? Ne. Jsem ho nechal stejný úplně. Dobře Luky, vole, dobře Luky. Co? Ale ty čo, Co mě balo? hraje Vašek? Vašek hraje levý křídlo. Musím ho naučit, to musím říct na tréninku až do Nduvole, že musí pustit ty igelitky, když běhá. Asi. To vypadá, když běhal s igelitkama, víš, on to má jenom tak. Tak kdyby těma rukama zapojoval ten pohyb možná, tak to bylo lepší. Vaši myslíte, že jsi v práci odrazil, že jsi šel podívat na fotbal? No, jsi v práci odrazil, jo? Jo. Jsi šel podívat na Tak fotbal. on je tady v pracovně. Dělá pořádek. Dřív jezdili na kontroly Tak se bufetu. schová radši, vole. Ne, samozřejmě. Teď se fakt sklid. Třeba jenom rádi. Co mi poslední ještě? Je. Dívej se, on to podběhne. Tak protože absolutně nemá. Co vymýšlíš? Může? A David! Ještě lepší. Stasi, umíš líp? S Dominikem! S Dominikem! Bože, levou nohou mu to jde, já to budu. Záda! No, ale po zemi mu to jde. Laďo, ty. Furt to Jako ale málo. Pojď, Radim, noha! Pojďme ven všichni! Pojďme ven! Taškama. On kdyby měl prostě plný ruky. To je Máme, ne? zvláštní zvlášť, budu rychlej tam. Ale on jako rychlej je, to ne, že by ne, ale... Obsadíme! Nerozehraj! Dominiku, až na tebe to hážou. Měli byste si ostříhat ty stromy. Máme! No, stojíš. Jednoduše, tak.
Výborně, vole. Pošlem, vole, do akce. Ty vole, dej si dlouhou. Ale že ještě chtěl komentovat. Co to nedělal? Ale udělal to, že ukázal jako golman, ale to na jiný vyžádá. Teď měl Aleša, vole, piče tady. Teď jich trošku zařídal. No to jste udělali chybu. No tam na toho Richarda místo Koho? toho Vaška. Já bych to s tím problém. Oni rychleji, vole. Nemáme koho do rozhodu. Trošku lavičku i za sebe teda, když to máš, vole. Dobře. Pojď, pojď! Radíme, pojď. Dobře, Raděl. Druhka! Položme. Běž, Vašku. Uši. Záda, dobrý. To už bylo na... Vrať se! Dostaň, Jojno, dostaň! Pojďte! Oči, hned dopředu! To mi Jura. Ruky! Máme ale! Domče, Jura tam byl sám. Přidáme! Máme volbu, kurva, No, 69? Ano, 16-9. Ano. Ano, 16 bude víc, jak televize. Musíš vyhrát výhlavní. Nebo Ríšu dám takhle? A Bacha! Ruky! Tak se bych zeptat, jestli chce hrát stopera. Když tak bychom Aleša vytáhli ven. Už hrajou. Sám, malý, sám. Sám úplně. Lukáš. Dobře. Škoda, dobře, Dominiku. Uspali jsme je, hoši, a se vraťme na svoje. Kdyby se mu podařilo Dobře, Luky! Korně přitlačit. Sami! Hej. Přesně tak. No, tomu je to jedno. Aleša bys dal tam, jako tady na křídlo. Aleša bych dal zpátky do té zálohy a... Ne, Radim by šel zpátky na křídlo. Nevím, když mi někdo furt uteče. Budeš tam je toho Pavla, vole. No, budeš místo Aleša. Aleš půjde dopředu. Ho dáme do středu a Radim půjde na to křídlo. Faul. Jasně. 15. Co? 15. druhé. No. Půlce.
Dobře, dobře, nevadí. Bez ruk. Tělem. Dobře. Oši, vole, kurva. To je snad půl roku, kurva, co nehraju za. No, Cože? no. Minimálně, možná víc. V této sezóně zde vynechal ještě někdo. Tak aby nevynechal. To už No, ty vole, to nemohla za prvé vidět, za druhé to nebyla ruka, tam dal tělo. A to možná dal tak. No ale tak. A jedno je to fouklý, tak je to možná lepší vadil toto, než to, co předváděl Mucha na ten říci, kdo tam to dá. Viděl to, jak jim psali v novinách, teďka Muchovi? Ne, mluvím, jako v Týdeníku, týdeníku? no. Neodebírám týdeník, nebo nemám. Pískal Chváčov, Holešov B. No, co zepsuli? 3-0. Chváčov B. A bylo to 2-0 a 88. minuta a nějaká prostě situace, standardka, něco písklo. A oni mu tam trošku začali jako nadávat, jak mu nadávali v Lítenšicách celý zápas, jo? Tak mu začali nadávat a on dal 2 borcům červenou z toho Holešova. 2 vyloučil. Víš té standardky? Ríšo, pojď. No, aby nebylo ještě... Přidáme, jo? Přidáme, jo? Aldo, půjdeš do středu, zpátky, Ríša půjde na stopera. Raďo, ty půjdeš na lineu, jo? Přidáme, jo? Teď jsem si tady zahrál svoje, ne? Jsi jak v práci, no. Tak s tebou taky podejší budu. Do středu bych zpátky. Jdeš do středu a Radim na křídlo. Levý střed a Radim jde do útoku. Vrať se zpátky do toho útoku. Nepískal faul. Nedám to, jo, Marí? Máš malo. Nemá je nemoci, už jedeš, hopej! Z první, vole. Jak to může být přesnost? Ale ten Rudla, když si pomohl, tak udělal dobře. Ta druhá byla úplně zbytečně navíc. Protože to tak vysiluje zbytečně. Černou kličku udělám, vole, dám. Ona neví, kdo to udělá. Ale jako, jo, ale... Taky radši obohnou do mluví. No. Skvělý člověk není zvyklý kličku. Já Luja s tím strašně komplikuje životně. Pojď, Radim, noha! Pojď, bože. To je na piču hozený, vole. Tomi, hej! Tomi! Ještě lidi! Ty vole. Přebrosí ho. Obsadíme, obsadíme!
Máme. Obráceně. Oni se přiznají. Rajme, nebavme se! Byl tam! Václav je tady, snaž se. Pojď, už hraj! Hraj, Tomi, hraj! Už jdete tam dva, neřekněte si. Míšo! Jirko, nabíje na tu přední! Dobrý! No ale... Běžte na něho! No nešťůme do píče, hoď. Kam to vezeš? Sami jste! Luďa, byl na tréninku, ne? Toto opravdu. Chodí, byl. A to byla zrovna ta situace. Zatáhnu to do křídla, nastřelím to pod sebe. Nic. Křižuj, křižuj! Sám! Ven! Mára má vedle sebe. Romane, pojď! Taková jednoduchá věc. Kdybychom to nedělali. No však, ale to je furt, víš, to je to neštěstí. Prostě jedu a vystřelím z úhlu nemožnýho třeba, to je jedno. Zavři ho, výborně. Hej! A to jsou ty jeho hlavičky, vole. Úplně sám, vole. Dobře, Raďo, dobře! Pojď sem, Romane, kde je? Pojď, Radíme, pojď. Tak, máme. Brankář. Ale rozehraň to rychleji od toho branky. Kurva, vyhraj jeden souboj, vole. Už pojďme zpátky, ta záloha.
Sami! Lukáš! Všechno chápete! Nešuj na mě, kurva. Jak furt, co šel poprvé? Piče, furt mě plácete piče po tým ramenu, vole, jak ogař. Co? Karas. Dělá slíčku doleva! Nemůže být, kurva! Do prdele! No, tak to bude mávat furt! No. A i paní rozhodčí to viděla. Ale v prdeli to vidí, jo, ne? Že to nebyl. Tak ona to taky viděla. To viděla. Jo. Ty vole. Ale to je faul taky. Další, kurva. Ty to možný. Fauli! Pojď zpátky. Faul. Ten faul na vápně. Lavičky se tam vidí vždycky nejlíp, kurva. To je špatně. Kurva, to si dělají prdele! Vyjajo! Ze zadu. Faul ze zadu. Cože? Ty vole, dědo, ty se zbudil teďka, vole. Tady nedal o zařvání, ty jsi slyšel ty nohy, vole. Ošiš, a kontakt tam byl, ne? Tak je to faul, ne? Brnklý, vole. Ten běží k bráně a brnklý, vole. Jak to můžeš říct vůbec? A teď to stačí jenom trefit tu kaši. Na přední tyčku, ať se tam někdo zohraje, má ho tam. Jenom to tref. To tam musí jít, vole, 50 letý chlap, vole. Kdo to kopal? Líša. Přidáme! To byl taktik, vidíš to? To byl taktik. Aďo, nevadí, že to kopali, ne? Ne, Ríša může. To je VIP. Od první minuty nehrál, víš? To je jako chápeš. Ještě jednou. Je mi... Ty máš na ní číslo, že ty jsi na ní číslo měl na Ivanu. Tak jí zavolej a ona to řekne. Ona bude maximálně u ružičku, takže tam k tomu zajde, v pohodě. Jo? Michal. Jo, zkracovačka je za dveřem na boudě a ten oblík je, jak kdyby vzadu to uvidíš. Daj to víš, ne? A pak se vyrovnáme za ty bleky potom, jo? No. Ale ještě, jo? No ne, Míru, tak bych ti to potom dal ty prachy, no tak. Jo? No, v týdnu bych ti zavolal, že se někde jo. Dej to. Tak jí zavolej, čau. Hej, Domi! Protože teď byl za ním. Líšo záda, ale v klidu, jenom jeden je tam. Postavme se, Oši, rozestavme to, pojďme.
Která se na tom podívala, Stasin? Jo? Stasa dával tak gol? Jo. Jo. Ale brácha, jo? No, když si za vašeho obytnou... Ríšo, pojď to kopnout. Ještě až za to, zaradím. Radio, toď se. To neslyší. Hraj furt! Pojď teď tam zabojuj ještě, Juri! Tak, to je ono! Radíme, zasekni to, přeletí. Uklidni se ty tam, prosím tě, běž na to malý vápno a nekecej. Takový pěkný gol. Faul byl. Otočme se!